Yes! Okay! Tak a my jsme se rozhodli, že budeme skákat z první level, že jo, Masore? Jasně, první level je nejlehčí většinou. To je jako sebevražda v kamikadze, akorát že bez letadel. Kdo ty vzal Steve'a? Nikdo nemá Steve'a. Wow! To se moc. Pak nepadejte od kraje nějakýho doprostřed, prostě. A musíte švihnout ten koláč, protože to tam je nohle. Ne, já už vím asi zhruba kde, stačí z rohu. Z rohu, no přesně. To je nejlepší. Ne, teď mi to zase ujelo. Jo, já to nedám. Když jsme to netočili a zkoušeli jsme to, že jo? Tak já jsem dal 8 levelů. Tak dal 8 levelů, já jsem dal sice 2. No! To by to šlo i doprostřed, ale ono to je hardcore. Ne, není to hard na lízátko, ale tam se stačí jenom dobře trefit. No, sorry, už jsem za sebou chtěl zachránit. No, to mě nezachránil, protože... Jo, ten blok je run. Tak skákejte doprostřed prostě, abyste vypadali tady jako hrušky. No, když nedám, když to nedám ještě jednou, tak jdu na dvojku. Ty jsi to dal. Presex je OP. Hen, ty fo... Sakra drát. Jo, ono je, víš, co je nejlepší? Dívat se na nějak letěj. Jau, sousedí. Víš, co já dělám? No. Já vždycky, když se rozhodím, tak spodím. Vážně. No. Takže prostřední je tady. Wow, ne. Asi budeme muset přejít lidi. Já nejspíš, aby to nebyla nuda, že tady to failím. Yes! Yes! Okay! Dobrý, první level. Presex je dole. Po druhý. No. Tak, já si jdu stisknout to červené tlačítko tady. Tak papo a Marci, budete skákat nebo ne? Jdeme na druhý level, Maši? No, oni ho nedali, ale... Tenhle je docela jako jednoduchý, on stačí prostě skočit šikovně. Můžete to i trošku jako hop. No. A já ho schválně nedám, že? Ty vole, to mám nějaký štíkno. Ne, ty vole, o 20 centáků a mohl jsem... Tak jdu na druhé. Co to je? Já jsem skočil a se to laglo. A teď jsem tady to červený tlačítko. Aby ses dostal jakoby ven. Ten se to dělal. Pogo! To je... To bude zrychlování, ale... No dobré. Protože jsem se tam... Noj! Jich líbedych! Papka to zezal už. Nemůžeš jít na trojku. Nemůžeš! Vydá, kam půjdeš. Jej! Komsek, viděl jsi to? Viděl. Noob! Já už ho mám. Prostě, když to má se... Musí to prosím se skočit, pokud to neskočí ostatní, tak... Tak je to v prčicích. To vytlačím hovínko dřív, jako. Skorem jsem tam byl a pak jsem se spodil. Sakra. Ne. Jigi gaga gaga. Jigi gaga gaga. Wow. Lidičky, tak to je zázrak. Jsem dole. A jdeme do té místnosti. Jdeme na trojku, tu jsem neskoušel. Já jo, to jsem taky dal. Tak, bouchni to, už to bouchnu. Jo, bouchnu. Koukej, Masore, co mi to dělá? No, nemůžeš chodit. A prostě ty dropy pak nemůžu skákat. To je v prčici. Ne. Ale pár, to nemůžu fakt ty dropy skákat. Já si překopu postel a jdu spát. Taky mě to udělej, prosím. Překopej mě taky postel. Já taky překopnu, ok. Dáme si to sem tam. Já ho přijdu sem tam. Tak. Dělej, pojď lehnout. Ale, Martine, ty jsi se nepřesunul postel. Přesunul. To byla má? Ne, přesunul, lehni. Ale tak... No. Mě tam taky dej postel, děkuju. Lehni na hadre. Lehni! Jsi vedle na teraz. No, doufám, že ti nebude čuchat ocas někdo.
ty pogo. To nejde skákat, jako má se to má dobrý, že mu funguje klávesnice. Já nemám klávesnici dneska momentálně, lidi. Ne, on to hraje na volantu, já vím. No. Řídím šajtrpákou. Vítáme, já už jsem zase, vítáme od rána do noci, když padáme není na pomoci. Víš, že tohle ten level se lidičky jmenuje čokoláda. Čokoláda. Já se si ani ne... Jo? Ruské čokolády. No jo, máš pravdu. Víš, já umím strašně moc anglicky, ale něco si přečtu. Tak jo. Ne! Já jsem tam byl skoro. Já už jsem tam byl několikrát, ale jenže jsem nespadl ani do vody. Jo, jasně, když to držím, tak to funguje. Musíš... Letí! Letí, děsmír, létá s kondomem tam a zpět. Nope. Jo, já už vím, jak to skočit. Já bych potřeboval jiný tablet. Tak počkej, skočím do lékárny, tam jich najdu. To asi nedám. Já půjdu. Ne? Musíme to dát prosím. Půjdeš na čtyřku? Ty půjdeš na čtyřku. Jo. Z rusáka. Ty vole, co? To už trošku hraničí s vyhozením. Ale pojď na trojku. Pojď na trojku. Tak hele. Ne! Ne! To je jenom o štěstí a o náhodě. Ještě letají, co je? Ty vole, takovej lak jsem měl. Okurky bez laku. Já to zkusím jiné straně, třeba to bude. Tady to jde, jenže kdybych něco mi nestal... Já jsem to teď dělal, protože ten to má lehký. Je hobí klávečka. Ne, já to nedal. Hop. Já jsem byl vedle toho rybníčku. To není rybníček. Tam nejsou žraloci. kousky čokolády, ty vole. To by měli skákat obezní. Tak bude to skákat. Ale rozběž. Omlouvám se lidi špi, ale skáču mi na čokoládu. Třeba tam nejsi slyšet. Pak. Co je vybitý. Ne. Tady jde o ten jeden vůbec. Víš, když nefunguje klávaska, tak je to úplně na hovno. Jen. Jeden. Já si to zrychlastuju tablet, zkusím doufat... Kolik machů za vteřinu? Lítá Čestmír. Lítá Masér a Čestmír. Lítá Masér. Yes! Tak počkej ještě na mě, protože já jsem to nemohl skočit. Já čekám. Jsi to mohl skočit, když jsem měl klásku. Jako, dobrou. Chvíli za pauznem, lidičky. Tak jo. Po nějaké 5 minutách jsme všichni doskákali 3. level. Pomůže mi někdo z vody? Musíš vyplavat. Nemůžu. Nemůžeš? Jo, poslyší tam mě někdo. Já tě bouchnu. Jo, děkuju. No tak, ještě jednou. Tak, to, super. A jdeme na 4. Kde to je? Kudy? Zmáčkne to někdo tlačítko. Já ho zmáčknu. No tak, říkal jsem, že já ho zmáčknu. To odpálilo a jdeme na 4. Jeden. Takže 4. level. Co tady to nevíme, jak skočit, protože tady to je nějaký divný. Tady je to, nejdřív máte tohle před, tak, to musíme chvíli vydržet, a pak je, no já vám to ukážu. Potřebuji někoho, aby mě bouchl zase. Už zase nemůže z vody? Ne. Já tam ale ne to, teď se tam netrefím. Samozřejmě, že se tam dá skočit i normálně. Jsem to skočil jednou akorát. Jo, mám to. Máš mi to tlačítko akorát. Jsi dole? Ne, já jsem zas nahoře. Sichte, už seš dole. Ty vole, ne, nesmíš mě rozesmívat, nebo tu 4 nedodělám. Tak jo, zhůru do díla. Lidičky, přemýšlíme. No. Jestli jsme to udělali na víc dílů, to nevíme, jestli bychom to udělali na víc dílů. Jo, protože jsme našli za bránou. Pokračování. No, tam jsou další levely. Znáš, že jich je 30, nevím přesně. Je možná 16. Tak 16 jich bude. To určitě. Jenže nevíme, jak budeme otvírat tu bránu.
takovej kousek. Já musím být více citlivý jako k ženě. Já tam čekám. Sorry. Ne! Vypijajel. Jedem. Spadl jsi z vysoké výšky. Nevadí. No, tak to jsem nevypočítal. Presek čeká na nás. Presek. To je checkmate. Já to zkusím skočit odsaď. Přímo do ty vody. Nice, dá se to no, ale to je hodně out, pak nevidím. Ne. Veď, můj kolibříku. Jo, jo, ne. Tak tohle snad nedám. Tak já to zase na chvíli zapauznu, až budem dole. Půjdem na další level, ještě pak zkusíme přes tu lávu, ne? Jo, zkusíme. A ty jsme ani nic neřekl. Tak jak, já už jsem to dokončil, já už jsem dole, Martin to nemůže skočit a tady s Presexem čekáme, ale jenže dlouho čekat nebudeme, jdeme na pětku. Počkej, akorát si tam... Zkus to ještě Martine, naposled a půjdeš s náma, no. Přes lávu, musíme si vzít postel. Někdo to musí risknout, protože jsme tři a tam je pět pressure plateů. To jde, Martin, velkou. Neber si nic zatím. Už to bouchnu? Jo. Já bouchnu. Okay. Jak pak? Zkusíme ještě pátý level a tím to ukončíme. Kolik minut trvá to video? No už tam je přes 20. Co jsem koukal. Můžu se ještě juknout. No 22, no. Yes, sorry. Ale někdo tam zrušil. Ne, my takhle tlačítka mám zrušil, aby ty portály hoši. Tak to je super, tak o to je to jednodušší. Dříve jsme to takhle udělali ledničky bokem, nebo... Ne, prošli jsme normálně přes tyhle vrata. Ale přes lávu. Tak, je noc. Počkejte. Spát můžeš v noci. Protože jsme to vypli. Jo, jsou čtyři tlačítka. Takže už to mapu chápem. Počkej, ale já nemůžu položit postel. Jo, musíš ji položit před první dva bloky. Tak. A pak vypneme tuhle. Kurva. Nemůžeme spát, jdeme na pětku rovnou. To skočím jako první. Zastav. Já vypínám tohle. Ježíš, tohle jsem ani neskoušel. Jo, tak nic. Já už Musíme jsem se spát, hoši. Jo, už můžeme spát? Vždyť je den, ne? Mhm, no. Že? No. Já bych to pauzu a počkal na noc. Tak jo, ještě to pauznem jednou. Já už jsem to pauznul před chvíli, aniž byste to o tom věděli. Tak jsme se vyspali a jdeme na pátý level. Uvidíme, kdo bude mít štěstí. Samozřejmě, že Prasek ne. Ani Masar ne. Masar! Skoro. Jero, ty boho! Hele, já Zakaši! Jero, ty boho! Yes! A musíš mě tak zase vyšťouchnout. Já tě vyšťouchnu. Já tady nejdřív odpálím knoflík, ne? Tak dělej plav nahoru. Ještě jednou. No tak. Musíš ke mně blíž? Když blíž nemůžu, no. Tak. Musíš ke mně blíž? Ty sem blíž. Dělej. Vyplav nahoru. No super. Můžeme jít dál. Počkej, ještě zkusíme jeden. Tak Martine, musíš skočit jakoby doprostřed a opatrně, jo. Dělej. Tak jdeme dále. Tak mi se zatočila obrazovka. Se zatočí. Zmáčkala jsem ten button? Jo. Nic se neudělalo. To je teď. Tak jdeme na šestkou lidičky. Jsem šestej. Tady to je zelený den. Green, zelená tráva. Zelený den. Já se tam netrefil. A jako kdybych to věděl. Počkej, kde to je? To zase musím běhat, to je z tohohle. Hop. Aspoň tam je. Yeah! To bylo vofous. Proč tě to vždycky otočí tak blbě? Ty postele. Jo, no. Ne, ty fogo. Da. Lidičky, uděláme to, že musí skočit, musí tam být dva. Ne, teď jsem skočil blbě. Prostě dva je minimum, no. To je většina. Jsem tam. Já jsem tam byl skoro třikrát. Ale ona mi nechtěla dát. No tak.
Ale o čem tady zase hovořím? Tak to jsme nenačetli textury. Chunk se nenačet, jo. Ne. Nejhorší, že pořád musím štemovat ten křížek, kros. No! Byl jsi tam? Vedle. To já si nějak skočím na tohle. Je! Je! Jsem tady! No vím, že má se musí skočit aspoň dva. Jo, vím. Tak. Čekám. Já se odkloním a budu se dívat, jak tady padáte. Je nejlepší fakt skočit do prostřed, ale opatrně s tím hejbat. Pak jsem si soustředil na jeden z těch rohů. Nevím, kolik je tady slimů. Jenom dva. To hodně málo. Ne, je jich tady víc. Dobrý. Oni jsou rozprostřední, to připadalo jako, že jsou tady dva. Ty rohy nepřipadají v úvahu. Tak já to zase na chvíli pauznu, až sem doskočíš, ne? Jo, tak jo. Smrtím třeba. No, to je jako pauznu to lidi a za chvíli tady budou, takže. Tak jo, Pesek to skočil. Počkejte o mě! Pokračujeme na sedmičku, protože... Ne, počkáme ještě na Martina. Tak dva pokusy ti dáme, ne? Jo, jo. Jeden. A nehýbej se! No a nehýbej se! Super. Dobrý, jsi v pohodě. Můžeme jít dál teda. Já zmáčknu button, jo? Je červené tlačítko. Jak se mám vyhnout? Musíš skočit, aby ses dostal tak z těch slimů. Jo, to je další. Další pressure plate. Pressure plate. To jsme byli na šestce, že jo, teďka? Jo, ale okay. Pojďte si zničte si postel, aby jsme se přestěhovali, protože tady opět, jo. To je daleko. Okej, okay, mám postel. A na kterou stranu vůbec? Tady jako ty tlačítka pomáhají, takhle rušíme to. Ruší. Okej, okay, já si to plácnu sem. Nemůžeme spát, to je to mi. No, to asi... Tak to zkusíme dvakrát, třikrát, ne? Ne, počka, masel to zase pauzne, počkáme na noc a zase... Nerad to teda lidi, spauzuju, ale jinak se nedá svítit. Protože předtím jsme to trošku, jak si nedomysleli. Brána 42, to je 8. level. A Miami, noc v Miami, jo. OK, tak jdeme na pauzu. Tak další spánek a jdeme se pokoušet o sedmičku a tím to ukončíme, doopravdy. Osmičkou to ukončíme. No jestli se tam nedostaneme, tak to ukončíme sedmičku a budeme pokračovat ještě v dalším díle, ne? Tak jo. No, to bude jednodušší, OK. Tak já letím. Zahraju my jsme se zabývali, že co tam vlastně je celý, aby to fungovalo. Protože jo. To je konkrétní antička. Vole, ale tohle je fakt modul. Je to modul. Ty vole. Noc. V kaštane. Ne, Miami. No já vím. Se mi to zase lagovalo. Já už vím, jak to skočit. Po boku. Do boku. Tam je. Jo, tady je největší díra. Joj. Takhle jsem to nechtěl. Tak jdeš? Tam rozlížím. To pri... Jsem mohl být zprostý. Já už jsem to skoro taky měl. Jenže proč se otáčím k tomu? Tak já nevím, jestli se otáčíš. Jau! Hele! Já bych nemohl dvě sto přežil. Jo. Jak chodíte pomalu? Normálně se skrčíš, padej. Teď jsem ti pomohl. Skoro jako, kdybys mě bouchl tolik, kdybys to šlutil. Tyhle, to zkresluje. A tam normálně hupnu. Jo, tyhle, ještě jít dvakrát. Dvakrát se vyhnout a bylo by to. Dědečku, ticho. Dávole. Jaký auta? Jak říkal předtím... Jsem tam už, ale akorát potřebuji někoho, aby mě... Jak říkal ten David. Je to lehký. Já vím, že to je lehký, ale akorát se to zkresluje. Ne. Padá volným pádem. Tam to už si podám do pěsti. Chci musím jenom trefit. Už jsem asi moc starý na to, abych se trefil a nepotřeboval pomoc. Tak ne. Ještě dvakrát už. Tak zmáčkni to červené tlačítko. Já nemůžu, protože já se potřebuji vynořit. Jo. Ty pouši role. Jo, co? Presek si, Pepíku, Mápíku. Ty vole, teď si tam vůbec nejakože netrefím. Čím jsi skákal, prostředkem? Do prostřed nebo na druhou stranu? Tím bokem. Jo, ale prostředním. Částí. Jak stojí ten? Master?
Jasně, já to přejdu. Už jsi tam dostal. Já potřebuji počkat, prostě na mostě. No, ty se načekáš, kámo. Protože já se tam fakt nemůžu dostat, tímhle bych to utnul. No, já bych to ještě neutnul, ještě jeden level. Level nedám už. A jako v půlice mi to nechce. Jsme na 33 minutách. To už je dost. Tak to rozdělíme. Rozdělit. Nedělit. Nedělej. Rozloučíme vlastně se a v dalším díle se pokusíme o to, ne? To už nemě nikdo, nebo ne? Tak lidi, zatím. Já počul, aby mě někdo bouchnul prostě. Bouchni se. Teď mi nejsme ani dole, ty. Jo, já se tam nemůžu dostat. A v dalším půlce díle. Čau.